Dobrý den, přátelé. Na webu životbezhranic.cz je nový článek s názvem Proč je těžké být autentický. Pokud jde o to být autentický, hlavním problémem pro většinu z nás je to, že máme strach. Obáváme se, že pokud budeme říkat pravdu, půjdeme za tím, co chceme, aniž bychom brali ohledy, lidé nás nebudou mít rádi, zraníme je nebo urazíme, nebo nedosáhneme toho, co doopravdy chceme. Chcete-li se dozvědět, jak se vypořádat se strachem z toho být autentický, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Pokud se vám článek bude líbit, nezapomeňte ho sdílet se svými přáteli. Teď už na nic nečekejte a přečtěte si celý článek. Pěkný den.